Tak já bych přivítala zástupkyně Ministerstva práce a sociálních věcí, paní Kristýnu Juzovou Kotalovou a Simonu Zatloukalovou, která kdysi pracovala dlouho v nízkoprahových sociálních službách, takže má k nám blízko. Takže předávám slovo. Dobrý den. My teda vás tady ještě před obědem obštěsníme jednou prezentací se Simonou, která se týká vašeho tématu okrově, když taky. Chtěli bychom vám představit, co teďka se dělá v oblasti služeb, které se týkají rodin a dětí, kdy vlastně se dlouhodobě u nás bohužel nedaří úplně tuhletu agendu vyřešit, hlavně teda tím, že se nedaří propojit ministerstvo, mezi které je to rozdělené, aby se přestali děti posouvat systémem, teda i mladí lidé, ale pomáhalo se jim, pokud možno u nich doma, systematicky, protože se nedaří úplně politické změny, tak se realizují projekty, které tomu mají pomoct alespoň ze spoda z terénu. A my bychom vám tady teďka dneska rádi představili jeden, který realizujeme aktuálně. Zatím teda nejsou z něj samozřejmě ještě jako výsledky úplně dlouhodobé, ale zdá se nám, že se docela daří. Chtěli bychom vám teda říct, co se zatím v terénu povedlo. Já se jmenuji Kristýna Juzová-Kotalová, pracuji teda zatím celý svůj život na ministerstvu práce a sociálních věcí, na sociálně právně ochraně dětí, ale teďka od minulého podzima vedu právě jeden z těch systémových projektů. Díky. Dobrý den, moje jméno je teda Simona Zatloukalová, já jsem dřív se pohybovala buď už jako dobrovolnice, nebo potom jako sociální pracovnice v oblasti nízkoprahových sociálních služeb pro děti a mládež a pak jsem pracovala nějakou dobu i s ženami poskytujícími sexuální služby. No a teďka jsem asi rok a půl tady v tom projektu jako metodička síťování a jsem moc ráda, že tady můžu být, protože vlastně jsem nikdy nevynechala žádnou konferenci času, tak jsem ráda, že ani tady tu nevynechám. Takže děkujeme za pozvání. Děkuji. Já tady mám takový svůj úvod, který se týká trošku práce ospodů, ale nejsem právník, nepíšu příručky metodické na ministerstvu, takže k tomu úplně informace třeba mít nebudu, ale myslím si, že je důležité tady zmínit, že role ospodu se teďka trochu mění právě kvůli teda té spolupráci a tomu zasíťování služeb kolem dítěte a rodiny. Je tady takové určité jako stanovisko popsané vlastně v tom, jak teďka se role ospod vymezuje metodicky. Myslím si, že je důležitý hlavně říct z toho pohledu, že je snaha roli ospod hodně zužovat a omezovat a vymezovat ji opravdu jako ve vztahu k těm pravomocem, které ospod má. Protože tím, že u nás v terénu pořád ještě je málo preventivních služeb pro rodiny s dětmi, nejsou úplně skoordinované a propojené, tak proto u nás přetrvává takový trend, že se kdekdo hned obrací na ospod ze vším. Školy to dělají, dělá to i řada nestátních organizací, nemocnice, doktoři, prostě všichni, kdo jenom jako trochu mají pocit, že se něco děje teda s dítětem s mladým člověkem, tak to posílají na ospod jako podnět, což samozřejmě podle oznamovací povinnosti v určitých případech je v pořádku, ale v velkou většinu těch případů třeba ospod nemá vlastně vůbec nic společného. Tady je možná právě důležité poznamenat, že se snažíme jednak o to, aby se zvyšovala osvěta a teda hledali se ještě alternativy, kam jinam teda poslat rodinu s dítětem nebo mladého člověka než na ospod. A druhá věc je, že se vlastně musí v tomhletom směru edukovat všichni ti aktéři, což je právě taky teda součást toho síťování, o kterém budeme mluvit. Tady to je trošku teda právnicky, já jsem to převzala od naší skvělé právničky, ale jenom vlastně asi je dobré vědět, i pokud vy byste třeba byli v nějaké spolupráci nebo interakci s ospod, anebo byste se snažili navázat nějakou stabilnější spolupráci v rámci sítě, tak je dobré vědět, že ospod by se měl primárně zabývat dětmi a mladými lidmi, kteří jsou skutečně ohroženi prostě podle zákona sociálně právně ochrany dětí, kde je výčet určitých typů ohrožení a je tam navíc ještě podmínka toho, že musí být ohroženi takovou dlouhou dobu a tak intenzivně, aby to nějak mohlo ohrozit jejich vývoj. Takže to znamená, že vlastně ten mandát, který má ospod, aby vstoupil do situace rodiny, včetně samozřejmě teda i kurátorů, k těm se to vztahuje také, nebo prostě začal nějak se zabývat situací dítěte nebo mladého člověka, musí být poměrně jasně vymezený, musí být vlastně jako obhajitelný z pozice teda ospod, aby ospod potom mohl používat všechny ty nástroje, které má. Je to jako upozorňuje na to, protože v praxi pořád přetrvává vlastně, jak jsem říkala, jednak tendence posílat na ospod kde jaký podnět a na druhou stranu zase některé ospody se cítí odpovědny za všechny děti, mladé lidi prostě, kteří se nachází u něj v regionu a tu odpovědnost svoji vlastně rozšiřuje hodně, jako samozřejmě s dobrým úmyslem, ale
ale ne úplně v rámci svých pravomocí teda. Takže to je jenom jakoby na úvod, že ta role toho OSPOD je věc, o které se teďka dá hodně polemizovat. V podstatě se dá říct, že v tom systému, který teďka my snažíme, aby se čím dál víc vyrostl, což pak bude říkat Simona, teda v rámci toho síťování, primárně je uvažovaná vždycky rodina a primární cíl je teda posílit rodinu, aby svoje dítě nebo puberťáka prostě nebo mladého člověka ochránila sama tak, jak potřebuje, a až když opravdu to jako není možný a ta rodina nestačí na to svými silami, tak potom teda je možné dát tam nabídku doporučení služeb. Pokud by to nebyl OSPO, tak právě sociální pracovník na obci nebo sociální služby nebo nějaké další navazující služby, které by té rodině pomohly. V rámci projektu v jiné aktivitě teďka třeba řešíme, kdo a jak by měl tyhle služby koordinovat, jenom pro zajímavost, vlastně tyhle ty preventivní, tak aby bylo jisté, že se každé rodině dostane se ta nabídka rodině ve chvíli, kdy začne potřebovat, ale na druhou stranu, aby to zase nebyl z toho nějaký Big Brother, aby ty rodiny prostě nebyly jako usledované někým vlastně od začátku, aby tam měli svoji svobodnou vůli si tu pomoc vyhledat a tu nabídku pomoci nějak přijmout. Takže vlastně se snažíme dostat do téhle roviny, ještě než to začne opravdu být jako záležitost státu. Tady je jenom pár takových zmínek, co se nejčastěji řeší ve vztahu teda k těm OSPODům vlastně. A vím, že u třeba nízkoprahových zařízení jsme to řešili mnohokrát z hlediska plnění teda oznamovací povinnosti a rozsahu těch informací, které vůbec nízkoprah má o těch dětech nebo mladých lidech a které případně teda má a z jakých důvodů někomu oznamovat. Je to tady jenom jakoby shrnutí ta teorie, ale myslím si, že pak je spíš lepší si povědět, jak jdou ty věci dělat v praxi, což já jsem zjistila, že bude i předmětem několika tady dalších příspěvků nebo workshopů přímo tedy s pracovníky OSPOD. Je otázka vždycky, jak pak na to nahlíží samozřejmě nějaká vaše kontrola nebo inspekce, ale kromě těchto všech povinností, které jsou tady teda vyjmenované, které říká zákon, který asi, jak sami víte, zároveň má tam ještě jako kouzelné formulky, kde je tam velmi tvrdá povinnost oznámit, je pod pokutou ta povinnost oznámit, když se jako nesplní, ale zároveň je tam napsáno, že se má oznámit, když vznikne něco jako podezření nebo důvodné podezření, že by dítě mohlo možná odpovídat charakteristice ohroženého dítěte podle paragrafu 6. Takže vlastně ta povinnost tvrdá je postavená na velmi jakoby vratkem nějakém jakoby základu nebo rámci toho, co teda by mělo být předmětem toho oznámení nebo ne, jako který dítě teda by se mělo nebo nemělo nahlásit a v jaký situaci se má nacházet. Jo? Takže v tom já spatřuju trošku rozpor a možná je dobrý možná jedna věc, jenom na kterou bych upozornila v případě, že protože to jako bývá docela zajímavá informace třeba i pro školy nebo pro ty lékaře, kdo jsou další součástí sítě, tak je ta, že když vy už někde něco teda oznámíte z nějakého důvodu, když pojmete opravdu vážné podezření, třeba právě na to, že by mohlo jít o dítě týrané nebo zneužívané, což je vaše povinnost oznámit i podle prostě trestního zákona, nejenom SPOD, ale i teda policii, tak můžete potom, pokud jde o ten OSPOD, požádat o zpětnou vazbu. Máte právo na to dostat zpětnou vazbu do 30 dnů o tom, jestli ten váš podnět byl nebo nebyl jakoby důvodný nebo relevantní. OSPOD vám nesmí říct nic jiného, nesmí vám dát žádné další informace k tomu, jakoby v rámci své mlčenlivosti, ale může potom případový práci, což vám ještě řeknu, ale jenom jako, že se můžete dovědět, jestli ten podnět váš jako byl nebo nebyl vlastně nějakým způsobem jako by správně, jestli jste to odhadli dobře, tak tohle se dovědět můžete. Tady potom je spíš taková věc, která víc možná napovídá, jak se vyrovnat s těmi situacemi, kdy teda vy jste součástí místní sítě, OSPOD může dělat to, že vám třeba doporučuje klienty nebo někoho k vám někomu nařídí, třeba možná se děje u vás nějakou službu, anebo naopak vy teda byste potřebovali vědět nějaké informace o tom dítěti z nějakých zase jako jiných důvodů, chcete třeba spolupracovat s kurátorem a podobně, tak to, co se vyplácí, je vlastně nějaká určitá forma setkávání, které se může stát součástí právě toho vzájemného zasíťování těch služeb, kdy vlastně, a takhle my to říkáme i OSPODu, my jste jako věděli, že to se snažíme hodně jako propagovat i u nich, tak vlastně je ta, že je dobře se znát osobně. Znát se osobně, znát se neformálně a nějakým způsobem si jakoby nazdílet svoje pravomoci a svoje vzájemné jakoby povinnosti, jo? Protože já když budu chtít konzultovat nějaký dítě, který se mi nebude prostě zdát, budu se bát o něj a budu jakoby teda si říkat, jestli tuhle věc jakoby nějak odevřu na tom OSPOD, tak se budu bát, co se stane potom, úplně logicky, jestli teda, já nevím, nějak ohrozím to dítě, jestli poruším něco, co já jsem nějakou svou křehkou spolupráci, kterou jsem třeba s ním navázala, a jestli ten OSPOD dělá prostě krok, který v tu chvíli nebude třeba přiměřený, což se může stát, protože OSPOD má pak jiný informace, disponuje, může tu situaci vyhodnotit jinak. Ale tím, že se osobně znáte, tak to poskytuje prostor pro to,
abyste si ty věci vyříkávali více otevřeně, mohli třeba sdílet i ty své obavy z toho, co se může stát dál, mohli třeba ten podnět konzultovat napřed, bez toho, abyste uváděli nějaký bližší údaj o tom dítěti v obecnější rovině, ujistit se o tom, že to je třeba věc, kterou by se s váma chtěl OSPOD zabývat a podobně. Měl by tohle dělat i ten OSPOD, který to prostě někdy dělá, někdy ne. Někteří spolupráce navazují dobře, jak tady ještě určitě uslyšíte, myslím, že v příštích dnech. Další věc, do které vy se můžete zapojit, pokud teda se chcete zapojit do případové spolupráce, pokud se dostanete do té roviny, že prostě se nějakým způsobem nazdílí ta situace, že dítě je vaším klientem, víte OSPOD, protože je taky jejich klientem, víte to navzájem, tak je dobře se zapojovat do té případové práce, kdyby OSPOD vlastně měl nějak průběžně vyhodnocovat situaci dítěte a měl by korigovat podle toho ty cíle, který má s tou rodinou. Je to vlastně povinnost OSPODu od teďka prostě podle zákona tohle dělat a má to zabránit tomu, aby se přestalo plánovat s těmi dětmi, aby se přijalo nějaké opatření a už se vlastně považovalo jako za hotové, třeba například ten umístění do ústavní výchovy a zároveň, aby OSPOD pořád se ujišťoval o tom, že se opravdu jako dostává dítě ta pomoc přesně akorát, kterou potřebuje, ani víc, ani míň. A vy můžete být zapojeni do tohohle vyhodnocování, můžete OSPODu říkat třeba, jak z vašeho pohledu se ta situace vyvíjí, pokud to ví to dítě by to mělo tomu OSPODu říkat taky samozřejmě a můžete i dostat úkoly v rámci takzvaného IPODu, individuálního plánu ochrany dítěte, který v ideálním případě se teda sestaví v rámci nějaké případové konference a třeba vy tam, já nevím, pokud u dítěte se teda řekne, že má problém s trávením volného času, nějak se tím prostě ohrožuje, generuje to nějaký rizika pro něj, tak vy se tam můžete zavázat přímo jakoby ke spolupráci i v rámci tohohle IPODu. A OSPOD je potom takovým určitým jako koordinátorem teda situace toho dítěte a rodiny, což je ideální stav, mimochodem, kam se chceme dostat tou transformací celou. Tak, to asi jenom k roli OSPOD. Já přejdu, když tak, kdybyste se něco chtěli ptát, tak buď rovnou, nebo my taky necháme na to asi teda ještě nějaký čas nakonec. Já jenom mám strach, aby jsme stihli ještě to, co máme k tomu síťování. Řeknu tady teda ještě úvod k tomu našemu projektu, který, jak jsem říkala, se snaží o tu transformaci systému tak trochu jakoby z dola. Opírá se o tady tenhle dokument, který vznikl v roce 2012 a je to vlastně vládou schválená strategie, která nějak se snaží sledovat hlavní cíle právě teda té transformace systému péče ohrožené děti a rodiny. Všechny informace o tom můžete najít na webových stránkách pravonadetství.cz, které vznikly a jsou tam informace i o tom, o projektu, který už proběhl, o tom současném, všechny možné prostě výstupy si tam můžete prohlídnout, jak se to jakoby, kam se to posouvá. Jenom u tady té strategie je podstatné, že jsou tady určité nějaké jakoby principy, jak by měl ten systém práce s ohroženými dětmi a rodinami vypadat a konkrétně teda ten bod 7 se vztahuje právě k aktivitě síťování, o kterém tady bude podrobně mluvit Simona a má, chci tím jenom říct, že má vlastně i tyhle ty kroky všechny mají jakoby teda vládní oporu. Jo? Vláda to schválila, schválili to i ty sousedící rezorty, to znamená Ministerstvo školství, zdravotnictví, kam spadá ta rozšířená část té agendy, o které já jsem tady předtím mluvila. Odsouhlasilo se to, je to jako dobrá strategie, hodně věcí se udělalo, ale hodně věcí vázne. Je tam třeba také mimo jiné, jsou tam opatření, které mají zacílit na deinstitucionalizaci, vlastně v podstatě jako přeměnu pobytových zařízení na ambulantní zařízení prostě a další spoustu různých věcí. Ty se zatím nedaří úplně samozřejmě dělat tak, jak bychom chtěli, ale je asi důležité jenom vědět, že docela jako zásadní věci, úkoly ta vláda už jednou schválila a že doufáme, že dřív nebo později se k něm dobereme ke všem. Tak a tady jenom ještě za mě poslední věc. Je tady pět aktivit toho našeho projektu systémového. Ten projekt vlastně je druhý velký systémový projekt, teďka od roku 2016, bude končit v roce 2019. A ten možná asi první, bych jenom řekla, který byl právě od roku 2012, ten první projekt udělal hodně práce ve vzdělávání OSPODů, vzdělávání těch ostatních aktérů. Zavedly se právě tyhle nástroje jako ten individuální plán, hodnocovací a další takový jako nástroje případové práce nebo toho case managementu a zároveň teda došlo k velkému rozšíření náhradní rodinný péče, stoupil obrovský počet pěstounů, nějak se ukotvila pěstounská péče na přechodnou dobu, vybudovaly se služby pro pěstouny a podobně. A tenhle ten druhý projekt, ten na něj navazuje a ten se soustředí o něco víc zpátky na rodiny. Ještě jako ten předstupeň, když už teda nechceme, aby děti byly v ústavní péči,
a teda aby byly aspoň v pěstounské péči nebo v náhradní rodinné péči a teďka vlastně se ty síly upínají ještě k tomu před, aby co nejvíc dětí teda mohlo zůstat ve svých vlastních rodinách. Jo. Je to z toho vidět trošku z těch aktivit. Nejhlavnější aktivita je teda to síťování, což je ta jednička, o tom uslyšíte hned, ale jenom abyste věděli ještě ten celý kontext, tak tam ještě je také aktivita, která vlastně má zavést nějaké jakoby rozumné sledování dat o dětech a rodinách, protože to u nás vlastně neexistuje doteďka. Existují výkazy OSPODu, existují nějaké výkazy jako ze sociálních služeb, ale vůbec nějak to u nás narovnáze, není to propojené, není možné sledovat, jak děti jakoby tečou tím systémem, což je jedna z jako ze zásadních chyb, jo, prostě, který nám nedovolují potom mít jakoby relevantní data, který by se mohli nějak vyhodnocovat a uvědomovat si, jestli to, co my se snažíme dělat, jestli jako teda vede k nějakému zlepšení nebo ne. Ty data jsou u nás za prvý nepřesný a za druhý jsou interpretovaný tak, jak kdo chce, tak si to prostě jako vyloží, že jako 8 tisíc dětí v ústavech je jako moc nebo málo, prostě na to existuje jako mnoho potom různých pohledů. Takže to máme v té dvojce, vytvoření takového systému. Potom ve trojce je to nastavení celoživotního vzdělávání, teda pracovníků OSPOD, kdy oni samozřejmě mají kvalifikace a byli pro vzdělání teda pro účely transformace, ale teďka vlastně bychom chtěli, aby se lépe nastavil systém jejich celoživotního vzdělávání založen na kompetencích, které by se měli sami vyhodnocovat a věděli by, v čem je třeba se rozvíjet. Ve čtvrté aktivitě ještě stále jsme u náhradní rodinné péče, kde vlastně se, kromě toho, že teďka teda došlo k nárůstu počtu pěstounů, tak se tam hodně zaměřují na to, jak vůbec pěstouny vybírat, protože ten současný systém taky není úplně vyhovující. Zase jaké oni, v podstatě jakou oni mají vlastně nabídku, s jakou přichází ti náhradní rodiče nabídkou a jak ta nabídka sedí na poptávku nebo potřeby těch dětí, které teda jsou v tu chvíli situaci, že by měly jít do náhradní rodinné péče, nebo byla by to pro ně vhodná pomoc. A potom je tam ještě i další vzdělávání těch pěstounů a jejich jako doprovázení, proto aby mohli třeba se i sami podílet na to, aby se děti vracely do rodin a podobně. Poslední aktivita jenom pro doplnění je určitá publicita, tam má být proběhnout velká kampaň osvětová právě na dvě témata. Jedno z nich je síťování služeb, kdy vlastně tam je cílem, aby se aktéři z té sítě dozvídali, že jsou součástí té sítě, protože si to úplně typicky třeba školy a lékaři vlastně neuvědomují, mají nějaký svůj jako úkol, pokud jde teda o děti nebo mladé lidi, ten plní a spolupracují na nějaké určité více či méně formální bázi s těmi ostatními, ale vlastně jim připomenout, že mají určitou odpovědnost i jako v rámci té sítě, jako její členové. A druhá část potom té kampaně by měla být zaměřena zase na ještě takovou náborovou kampaň pro pěstouny. Ale kdy přesně kampaň bude, to nevíme. Pořád tam je to taková naše, takový evergreen tam náš zatím. No. Takže to je jenom takhle obecně k projektu. Jak jsem říkala, všechny informace jsou na těch webových stránkách Právo na dětství, nebo kdyby vás to někoho nějak zajímalo blíž, tak je můžeme dávat i my. Máme i vlastně krajské kanceláře a spoustu pracovníků v terénu, takže třeba je možné, že jste se někde s někým už setkali, nebo byste se třeba chtěli setkat, tak to bychom vás pak taky mohli propojit. Děkuji zatím. Jo, tak já zůstanu tady, to je v pohodě. Ne, dobrý. Když mi tam budeš překlikávat, tak je to v pohodě. Tak jo, tak já díky Kristýně za úvodní slovo. Určitě budeme chtít dát potom prostor na dotazy, jak k tomu víc takovému jako teoretickému uchopení vůbec transformace, tak k tomu našemu projektu. Já teda poprosím o další slide. A tam už víc teda budu mluvit o té klíčové aktivitě 1, která se jmenuje podpora a rozvoj služeb v oblasti sociálně právní ochrany dětí. A tím základním východiskem je vlastně to, že aby děti mohly zůstat v přirozeném prostředí rodiny, tak je maximálně potřeba posílit a propojit ty služby. A protože víme, že rozvoj služeb a vznik nových služeb je trochu komplikovaný vzhledem k tomu, jak je rozložené třeba financování nebo jaké jsou zdroje v obcích a na krajích, tak tím stěžejním tématem je opravdu ta podpora toho síťování na lokální úrovni. O tom se budeme bavit potom dál. V té klíčové aktivitě číslo 1 máme také podaktivitu preventivních služeb na podporu rodiny. Tam vlastně vznikla taková rozsáhlá analýza o tom, jak vypadá prevence v České republice a teďka náš kolega metodik pro prevenci zpracovává metodiku, jak by prevence vlastně měla vypadat a o co by se měla opírat, takže na to se bude určitě
určitě moc těšit. Myslím, že pro vás by to mohlo být taky velice zajímavé. Všechny tady ty analýzy jsou vždycky dostupné právě na Právu na dětství. Inovativní služby na podporu rodiny, to je vlastně další krok, když zjistíme, že máme prosíťováno, že máme nějakou prevenci, která funguje, tak zároveň ještě je vhodné to doplnit tím, že vzniknou opravdu nové služby. Tam, kde zjistíme, že je nedostatek sociálních služeb nebo podpůrných služeb, tak je vhodné nějakým způsobem tam dostat služby nové a ideálně tak, aby třeba působily nějakým způsobem meziresortně, aby to nebyly třeba stejné služby jako známe, ale nějakým způsobem inovativní. Na to se také teďka zaměřujeme. Byla zpracovaná velká analýza, zase je uvedená na Právu na dětství a kolega metodik pro inovativní služby teďka zpracovává společně se svými týmy 11 inovativních témat, které se budou opírat i o zahraniční praxi. Bude na to navázaná i potom projektová výzva na podzim a na přelomu podzima a zimy. Možná bych jenom doplnila, že jedno z těch témat jsou děti s problémem v oblasti chování, kde vlastně jako není úplně jako dostatečně uchopená síť služeb pro ně a další je tam třeba téma děti, které dlouho pobývají v ústavní výchově, vlastně právě teda z hlediska navazující péče o ně, což taky u nás jako úplně neošetřeno. Plus další teda ještě jiná, to taky můžete na Právo na dětství dočíst, ale jenomže to by mělo být vlastně to, co, na co přijdeme v rámci těch metodických týmů, by mělo být součástí metodiky, která má být hotová teďka v létě, nebudu ani říkat, že do konce června, protože to je trošku pro nás teďka peklo, ale teď v létě měla být hotová, taky bude všechno vlastně uveřejněno. A naváže na to teda potom dotační výzva OPZ, která bude nabízet organizacím možnost si ty inovace zavést ve svých službách. Díky za doplnění. A potom poslední proaktivitou je implementace výstupu do systému. No a mě by teďka zajímalo jenom možná, jestli byste mohli zvednout ruku, kdo jste se třeba setkali s naším lokálním sítěřem nebo krajským sítěřem. Věřím, že někdo určitě jo. Možná tady i nějaký náš lokální sítěř bude. Jo, není vás úplně tolik, ale díky. Poprosím další slide. Možná úplně na začátek, o co teda se opíráme. Když mluvíme o síti, tak my si síť představujeme jako takový systém těch bodů. Ty body jsou vlastně ty organizace nebo ty aktéři, kteří v té síti nějak jsou, to, že tam vůbec jako působí. Co se týká aktérů, tak tam máme na mysli opravdu jako poskytovatele sociálních služeb, pracovníky samosprávy, obce, různých církví, školy, školská pracoviště. Patří tam určitě politici, lékaři, pediatři, pedopsychiatři a všichni vlastně, kdo přijdou a všichni další, kdo přijdou do styku s dětma a s rodinama. A vlastně, aby mohla fungovat síť, tak pokud nebudou tady ty jednotlivé body spolu spolupracovat, tak to nebude tak úspěšné nebo nebude to tak prospěšné pro ty děti ani pro ty rodiny. Takže naším cílem je nějakým způsobem prosíťovávat ty jednotlivé aktéry a může to působit trochu podivně, že tady z ministerstva, z nějakého projektu to děláme trochu jako uměle, ale vlastně tady ta role toho síťování je primárně vlastně úlohou rolí OSPODů, které ale i na základě zjištění právě toho minulého projektu tu roli nedostatečně zastávají, jestli si můžu dovolit to takhle říct, nebo někde zastávají trochu, někde vlastně třeba vůbec. Jo. Takže díky tomu, nebo na základě tady toho zjištění byl připravený tady ten nový projekt, kde tady ta aktivita je, kdy my vlastně, můžeš mi překliknout, prosím tě, kdy my vlastně kdy my vlastně jsme tam dosadili naše lokální sítěře a krajské sítěře, možná jestli mi můžeš překliknout na další ještě. Tady, abyste viděli, jak to vypadá, kde vlastně všude působíme. Máme v tom síťování zapojeno 11 krajů a 124 zapojených obcí s rozšířenou působností. Vlastně máme krajské sítěře, kteří působí pro celý ten kraj a máme potom lokální sítěře, kteří vždycky působí v tom svém ORPčku. Jsou to vlastně pracovníci projektu, většinou teda na půl úvazek se věnují té místní síti a té spolupráci. Jo. A jak to teda vypadalo? Na začátku úkolem každého sítěře bylo zmapovat vůbec ty aktéry v lokalitě, kdo se tam nachází, jak to vypadá, jak vůbec vypadá ta spolupráce, jestli jsou tam nějaké platformy, jestli se tam komunitně plánuje. A jeho úkolem bylo se vlastně dostat co do největšího množství tady toho setkávání a nějakým způsobem popsat vlastně to, jak to tam v té lokalitě vypadá. Druhým úkolem jeho bylo vůbec, nebo takovým posláním je zvědomování role těch
těch jednotlivých aktérů, to, co říkala Kristýna, vlastně narážíme na to, že spousta těch aktérů si vůbec neuvědomuje, že by měli do té sítě nějak jako něco přinášet, že by měli spolupracovat. Dost je třeba těžké navázat asi pediatry nebo pedopsychiatry, těch je málo, jsou velice vytížení. Někdy je také potíž začít spolupracovat třeba se soudci nebo přivézt je k jednomu stolu s neziskavkama a podobně, protože oni mají zase obavy, že by tím ztráceli svoji neutralitu a podobně. Takže jedním z cílem sítěřů je zvědomování rolí těch jednotlivých aktérů. Potom propojování aktérů v lokalitě, což je to největší gro toho sítěře, kde je vlastně prostřednictvím různých typů setkávání, nastavování různých typů platform. Řeknu vám pak i konkrétně, co se třeba daří. Mají za úkol vlastně ty jednotlivé aktéry propojovat, dovést k jednomu stolu, aby byli schopni si třeba říct, jak by mohli spolupracovat a jak ne. Já vím, že ze začátku toho projektu, když byla taková třeba nedůvěra od některých vedou z nějakých částí vedení MPSV, jako co to tam ty naše lidi v tom terénu dělají, protože jsme máme třeba 100 lidí v terénu, tak pro ně bylo třeba nepochopitelné to, že je nutné nastavovat pracovníkem MPSV spolupráce OSPOD a školy, že si to prostě ty aktéři nevykomunikují sami, nebo že ta spolupráce nefunguje. Ale opravdu to tak je, my prostě díky tomu mapování, my jsme to věděli už předtím, na základě toho minulého projektu, byly tam i nějaké jako domněnky a nebo nějaké představy o tom, jak to vypadá a funguje, spíš nefunguje. A opravdu teďka se nám to potvrdilo v podstatě ze všech těch lokalit, že prostě nějaká mezioborová spolupráce komplexní nefunguje téměř nikde. A mnohdy opravdu škola se nebaví s neziskovkou. Vy na to narážíte určitě velice často, jako když já si pamatuju ze služeb z nízkoprahového zařízení prostě téma toho, jak jsme vnímaný, jakože nějaká prostě nějaký klub podivný pro děti, který tam chodí kouřit a učí se špatné věci a podobně. A myslím si, že řada z vás s tím bude bojovat doteď, jo? I když prostě s ním bojujeme už roky všichni. No a pak tím posledním cílem síťování je vlastně implementace těch základních principů transformace do toho síťování a tedy i činnosti jednotlivých aktérů. To znamená, transformace se celá točí kolem participace dítěte, respektu k dítěti, potřeby vývoje, otevřené budoucnosti, perspektivy zdravého prostředí, nějaký jistoty, stabilnosti, ty bezpečí a zapojení celé rodiny. Tak, máme takových vydefinovaných 6 základních principů, ve kterých byli všichni naši sítěři proškolení od začátku. Jedním z principů je neutralita, kdy ten sítěř by opravdu by měl být maximálně neutrální ke všem těm aktérům. Měl by zaujímat takovou roli výzkumníka, facilitátora, organizátora, člověka, který přenáší kontakty. Není zároveň teda realizátorem těch akcí, hodnotitelem či řešitelem těch problémů. Měl by se zaměřovat hodně lokálně, měl by perfektně znát tu svoji lokalitu, vědět, jak to tam opravdu funguje, být napojený na všechny místní platformy, na komunitní plán a podobně, dobře se znát s pracovníky OSPOD a podobně. Určitě. Jo. V tuhle chvíli je to zaměstnanec našeho projektu, na půl úvazku většinou, pokud má jednu lokalitu, nebo někdy se to mění, pokud má opravdu velkou lokalitu, jako třeba Olomouc. Takže zatím je to zaměstnanec projektu, ale ten projekt bude končit příští rok vlastně v tuhle dobu, koncem června. Tak možná potom ještě řeknu něco o tom, jaký máme představy o tom, jak by to mohlo pokračovat dál. Nebo... My nad tím samozřejmě teďka velice uvažujeme, jako, nebo už delší dobu a teď hodně se to dostává do hry tím, že projekt za rok končí. Sami ty aktéři z lokalit se zajímají o to, jak to bude fungovat, jestli bude možné, aby tam ten sítěř nějak pokračoval, nebo to síťování jako takové, kdo to bude platit, jak to bude fungovat. My jsme si brali inspiraci i ze Severního Irska, kde jsme byli loni na stáži, kde taky začínali s podobnými aktivitama někdy před 20 lety a už to tam taky funguje nějak etablovaně. Takže těch možností je hodně, zároveň je tam řada rizik, pokud to bude zaměstnanec buď neziskovky nějaké, nebo magistrátu, nebo samosprávy. Prostě vždycky to má nějaký pro a proti. My budeme zpracovávat jako jedním z výstupů, tady toho bude metodika síťování a tam budeme tady všechny ty ohledy nějak jako zmiňovat. Jako asi není nejlepší cesta, projekt jako takový pokračovat nemůže, jo, jako prostě má to nějakou logiku, je to systémový projekt, který má něco zavést, ale prostě nemůže tady být do nekonečna.
Chceš, Kristýno, k tomu něco říct? No, já jenom mě napadá, že vlastně pointa tohohle, tady té aktivity je ty lidi naučit se scházet sami, aby jako pochopili, proč se mají scházet, proč je to pro ně všechny mnohem jako výhodnější, než si posílat dopisy úřední, ale stejně uvažujeme o tom, že to vždycky bude muset teda někdo nějak koordinovat a svolávat, jo, nějaká osoba, bavíme se o právě pracovnících působících v komunitním plánování, nebo sociálních pracovnících na obcích, nebo prostě někým ještě zase jako jiným, koho má třeba zavedená ta obec jako ještě nějak zvláštního jakoby člověka. Má to, jak říkala Simona, různé výhody a nevýhody, ale vychází to z toho. A myslím si, že můžeme říct, že jsou lokality, kde už ti aktéři tu potřebu sami vidí tak velkou, že už sami tam jako o tom mluví prostě a hledají vlastně toho člověka z hlediska udržitelnosti. Teda, jo. Někteří naši sítěři dostali už i nabídky různé prostě na to, jak by se mohli v té místní nějak jako v těch místních strukturách teda uchytit a vlastně nějakým způsobem tam tom pokračovat. Takže to je teďka jeden jako z největších našich úkolů jako řízení toho projektu, na co se chceme zaměřit. Jo, jedna věc je udržet to síťování, jako tu myšlenku, tu potřebu, a druhá věc je tam nějak podřet toho člověka, aby tam mohl fungovat v tom dál. Na druhou stranu někdy je politický vliv na tyhle ty skupiny zas tak velký, že až to taky není úplně jako potom třeba žádoucí. No to myslím, že fakt jako lokalita od lokality teda, jo. Opravdu v těch lokalitách to vypadá teďka tak, že někde se povedlo po roce tomu síťaři intenzivní práce udělat vůbec první, historicky první setkání třeba OSPODu a školy, jo, jako v životě, co tam kdy jako měli, prostě jo, v malém městě, vůbec to nejsou žádný velký jako nepřehledné lokality. Někde je to tak, že už tam hodně lidí bylo proto jako nějak mělo nakročeno, třeba už tam je něco právě fungovalo, co bylo jako v celku jako dobrý a mělo to nějaký jako by limity a on to tam pomohl ještě víc jako posílit, rozjet a třeba to i udělat samostatnějším a podobně. Hrozně se to liší, to strašně velká škála těch situací, které jsou v těch všech jako 120 lokalitách, kde jsme s tím, že tam považujeme vlastně za úspěch každou tu část, kam se to posune, jo. Takže někde, kde se to posune jenom malinko, aspoň si zvykne se scházet třeba aspoň se školou, budeme vlastně rádi i za tohle a kdyby vznikl ten stabilní tým jako ta platforma, tak to bude úplně největší jako naše štěstí. No, tak jo, díky za dotaz. No a potom ještě k těm dalším principům, nějaká otevřenost jeho k tomu aktivizace těch aktérů samotných, aby prostě tam za ně nedělal ty věci, když samozřejmě do nějaký míry, teďka když tam je, tak třeba setkávání organizuje ten sítěř, ale snaží se co nejvíc zapojovat všechny ty aktéry, aby si právě na to zvykli, a sdílení všech poznatků a nějaká transparentnost a podobně. Tak můžeme dál. Tak a co teda sítěři konkrétně dělají, tady si to můžete přečíst. Hlavní teda opravdu tou snahou je nastavovat mezioborovou spolupráci jako na co nejširší úrovni, přivádět třeba další aktéry, když už nějaká platforma byla nebo je funkční v té lokalitě, tak tam třeba přivést ty pediatry nebo ty soudce nebo někoho, kdo se těžce navazuje a podobně, tak to se nám daří, otvírají diskuze na palčivý témata v těch lokalitách, plánují aktivity na co nejvyšší strategické úrovni, tak aby to nebylo jenom nějaké takové jako nějaká kapka v moři, ale aby opravdu to, co mělo co nejširší dopad. Ale jak říkala Kristýna, těch lokalit máme spoustu a různě se liší. Někde, kde je dobře nastavený OSPOD a i třeba samospráva a máme tam, samozřejmě si umíte představit, že taky síťař od sítěře, jako všichni jsou šikovní, ale někdy tam mají třeba dobré vazby už z minula, mají tam svoji nějakou pozici, tak prostě se tam daří toho dělat víc. Někde jsme opravdu rádi, když se prostě vůbec začne právě, když nás OSPOD veme po roce dvou na milost a řekne tak jo, tak pojďme se teda setkat někde a tak. Co teda nedělají? Určitě nedělají, že neřeší konkrétní případy teda těch ohrožených rodin a dětí, nezajišťují financování konkrétních služeb a nezaměřují se pouze teda na služby sociální nebo na služby pověřený výkonem SPOD a nehodnotí rozhodně kvalitu těch existujících služeb.
Tak a teďka co k dosavadním výstupům síťování. Síťaři v lokalitách, ty, kteří tam nastoupili hnedka od začátku, tak síťování začalo 1. července před 2 lety, takže to budou teďka 2 roky, ne všude byly po celou dobu, ale v tuhle chvíli teda opravdu se nám podařilo téměř, máme téměř ve všech lokalitách lokálního síťaře i krajského síťaře, jsou lokality teda, které se dlouhodobě nedaří obsadit, ale děláme, co můžeme. Víte, jaká je taky situace na trhu práce, určitě se s tím potýkáte také ve svých organizacích, takže na to narážíme také. V tuhle chvíli máme zhruba spočítáno, že se uskutečnilo tak nějak kolem 11 000 vůbec mapovacích schůzek, což je obrovské množství za tu dobu, kdy jako opravdu osobně se síťaři setkávali s různými aktéry, většinou individuálně nebo třeba ve dvojici s pracovníky OSPOD a ptali se jich na to, co by potřebovali, ne oni jako pro úplně tolik svojí práce, ale jako třeba pro spolupráci a pro to, aby mohli naplňovat potřeby těch dětí a rodin. Uspořádali více než 300 společných setkání aktérů, různých platform a podobně a máme nadefinovaných a realizuje se 175 témat rozvoje síťování na lokální a krajské úrovni. Nejčastěji se teda zaměřuje, tam máme špatně přehozenou tu závorku, jsem zjistila až dneska ráno, že většina se teda zaměřuje opravdu na tu spolupráci aktérů nebo na rozšíření kapacit služeb, protože samozřejmě jsou lokality, kde je totální absence služeb nebo nějakého typu služeb, třeba drogových a podobně. A také třeba na téma sociálního bydlení se někde okrajově zaměřujeme. Tak a už se chýlíme ke konci, takže snad stihneme i možná nějaký dotaz. Tady jsou příklady konkrétních akcí, jak jsem říkala, mám jich prostě teďka nějakých přes 300. Teď je taková ta doba, kdy nejvíc se toho opravdu děje v těch lokalitách, kdy síťaři můžou zúročit to, že tam dobře zmapovali a to, že tam dobře navázali kontakty, takže teď se furt něco děje, prostě pořádají se různé akce, ať už třeba kulaté stoly, jenom k vyjasnění, spolupráce školských pracovníků, odborných lékařů a podobně, nebo mezirezortní setkání opravdu velký, kde třeba mají 60-80 aktérů, různě vyjasňování kompetence rolí nějakých organizací, aktérů a podobně. Můžou to být i úzce zaměřené semináře nebo setkání třeba na záškoláctví, na téma záškoláctví a podobně. Někdy síťaři dělají akce i trošičku pro veřejnost, tady poslední ukázka sociální majáles v ORP Rodnice nad Labem, kdy se neznali ani neziskovky mezi sebou moc, takže jedna věc byla vůbec prosíťovat je mezi sebou a zároveň seznámit i veřejnost o tom, že nějaké služby tam existují a podobně, takže ty typy akcí opravdu jsou jako hodně, hodně široké a různorodé a někdy je to o tom, že se sejde 10 lidí a někdy je to o tom, že se opravdu sejde 60-80 lidí a třeba společně pracují na nějaké kazuistice. Teďka nám jedna síťařka vyprávěla, jak udělala kazuistický seminář pro aktéry, kde jich bylo asi 40 zástupců různých organizací a vedoucí OSPODu hrála klienta a někdo z nějaký neziskovky hrál jeho maminku a sehrál tam nějaký kazuistický případ a přestože se strašně všichni kroutili a nechtěli do toho, tak se jí to podařilo je namotivovat a vlastně si to všichni hodně chválí, když potom do toho jdou a tak to znáte taky, že člověk těží většinou z toho, co si zažije nějak sám na sobě a že se to daří i takovéhle věci, které jsou celkem neobvyklé. Tak a teďka poslední slide, plánované výstupy síťování. Máme za úkol zpracovat analýzu lokální sítě služeb a návrh její definici minimální podoby té sítě služeb. To je teďka to, na co se budou naši sítěři intenzivně zaměřovat přes léto. Tyhle analýzy z lokalit i z krajů budou potom k dispozici všem aktérům, budou pravděpodobně zase vyvěšeny i na právo na dětství, ale rozhodně ve vaší lokalitě, pokud tam funguje lokální síťař, tak byste se k tomu měli dostat, měl by vám to vždycky nazdílet a bude tam právě optikou potřeb dětí, které jsme si vydefinovali jako potřeba vztahu, potřeba bezpečí, potřeba zdraví, potřeba učení se, chování a materiálního zajištění, tak prostřednictvím těchto 6 potřeb oni se budou dívat na to, jak jsou ty potřeby naplňované různýma aktérama a jakým způsobem vlastně té rodině a tomu dítěti pomáháno a jestli tam je dostatek služeb, nebo tam zásadně nějaké služby chybí, nebo jestli je tam nějaký prostor k rozvoji. Součástí toho dokumentu budou i doporučení. Potom za dalším výstupem, ještě důležitým je právě ta metodika, jak jsem o tom mluvila, kde se budeme snažit určitě podchytit příklady dobré praxe, co se kde dařilo, popsat, jak se to dá dělat a taky to, jakým
jako návrh toho, jak by se síťování a pozice síťařů mohla ukotvit v systému a jaký to má případně rizika a jaký výhody, když to bude třeba právě pod tou samosprávou nebo pod neziskovkou a podobně. A prezentace výstupů bude potom na sérii seminářů, které budou v každém kraji. Bude to teďka v listopadu a v prosinci, už máme nově i termíny, takže pokud u vás lokální síťař je, tak opět byste se měli dostat k pozvánce. A na krajských konferencích na jaře 2019, které budou tři, bude v Praze, šest krajských konferencí, vždycky pro dva sousedící kraje a tam ty budou obrovské, zhruba pro 250 lidí a zase se tam budou prezentovat výstupy celého projektu, nejen síťování, tak pokud by vás to zajímalo na právo na dětství, se určitě k tomu můžete dostat nebo přes vašeho síťaře. Tak a máme minutu na dotazy a případně... jo. Tak můžete? Já jsem se jenom chtěla zeptat, jak ty síťaře jako získáváte. Jste říkali, z čeho je platíte, ale jaký jsou požadavky na síťaře a vlastně... Možná děkuju, já jenom zopakuju, kdybyste to neslyšeli, jak vlastně získáváme síťaře a jaký jsou požadavky. Máme klasicky vypsané výběrové řízení na právo na dětství.cz. Hodně k tomu využíváme pracovníky našich krajských kanceláří, protože my máme, to jsme zmínili jenom maličku, že máme v každém zapojeném kraji svůj krajskou kancelář, kde máme koordinátorku síťování, která se stará vlastně o ten tým napřímo, která vede přímo ty síťaře a pak ještě dal krajského síťaře. A ještě jednu potom pracovnici, která se stará o ty ostatní aktivity a oni hlavně se starají o to, aby ty lidi našli, protože my z Prahy jako máme těžko dosah na to. Samozřejmě je vybíráme tak, aby měli ideálně zkušenosti z ochrany práv dětí, třeba pracovníci bývalý OSPOD nebo různých neziskovek, ale netrváme na sociálním vzdělání. Samozřejmě jsme měli dvoudenní školení těch lidí a proškolovali jsme v principech a v tom různě si nacvičovali věci, máme potom řadu vzdělávání pro ně a podobně. Jo, a každý měsíc se jezdilo za nima na intervize, to vždycky my jsme jezdívali opravdu a teďka to jezdíme jednou za dva měsíce, tak opravdu jako jezdíme za nima a konzultujeme s nima to, co dělají a myslím, že jsme tomu jako hodně nablízko, že se snažíme být v kontaktu. Já jenom doplním, že vlastně těmi jinými kritérii, že je to hodně otevřené ty kritéria a možná se setkáváte s různými jako typy těch síťařů a je tam i třeba vlastnosti jako právě komunikativnost, schopnost jako fakt jít za lidma, oslovit je a nechat se několikrát vyhodit, přijít znova jako a prostě si je propojit. No, my máme třeba tu jednu paní, kterou já ráda vzpomínám, která vedla, nešla k nám, tak vedla, dělala servis pro fanouškovskou základnu FC Baník, jako nešla k nám třeba a výborně pracuje teda, pokud já vím. Jo, ale prostě tohle je taky důležitý umět prostě propojovat, komunikovat, motivovat ty lidi, jo, nenechat se přesně odradit prvním neúspěchem. Tak ještě nějaký dotaz? Jo, já bych měla takový dotaz na poznámka, že vlastně v té první půlce prezentace jsem si uvědomila, jak je strašně důležitý používat termíny, o kterých víme, co znamenají, jo, že ty konotace často jako ty emoce prostě přináší k tomu takové jako překážky v používání některých postupů. Já jsem si tady napsala do poznámky, jak jste mluvila o tom oznámení a nahlášení na ten OSPOD a pak, že teda vlastně do 30 dnů můžeme dostat... zpětnou vazbu. No, ale říkala jste to jinak, než zpětnou vazbu, jenom nějakou... nějakým taky dalším vlastně výrazem. A potom jste vlastně začala mluvit o konzultacích. Jo? A přišlo mi to jakoby tak diametrálně odlišný. Asi je to to stejný, ale přišlo mi to tak strašně moc odlišný. Ještě jako když tady pořád, jako, že přece jsem jako starší ročník, a jak jsme se tady s kolegy z Německa říkali, že přece jenom některé ty naše zážitky toho Ostbloku jsou společný a že přesně tady k těm výrazům jako nahlášení nebo oznámení máme prostě nějaký vztah. Jo. A potom to slovo konzultace mi přišlo jako daleko a nejenom jakoby příjemnější, ale i významovně jiný, jo, naprosto. A to je to, co jsem tady i říkala v tom úvodním příspěvku nebo potom v těch diskuzích, že vlastně že vystupujeme v nějaký partnerský roli vzájemně, jo, a že si jako neumím představit, že bych jako pracovnice prostě šla někde něco oznámit o svém klientovi a pak jako dostala písemný záznam 30 dnů prostě od té doby, jako co se stalo. Jo. Vůbec si to neumím představit. A že předpokládám, že v rámci transformace
informace, vlastně jste říkali, že pracujete taky s kolegyněmi z OSPOD, máme s mnoha z nich velmi dobré zkušenosti a opravdu partnerskou komunikaci a spolupráci, jo. Ale že opravdu jako i na těch slovech záleží, jak se ta spolupráce potom jako dál může vyvíjet. Jo, já děkuji za tu vaši reakci, já jsem proto i se snažila to jako oddělit trochu i v té prezentaci, jakože to, co je v tom zákoně, což mě se taky vůbec nelíbí, ale vede to k tomu, že pak kde kdo vlastně vůbec teda nespolupracuje, jenom protože je to tam takhle jakoby udělané, tak přesně jakoby u nás nahlašovat něco někomu, třeba školy jsou nejčastějším tím, kdo někomu teda oznámí, že dítě je ohroženo, protože by měly být, protože vidí ty děti nejčastěji, největší část dne. Na druhou stranu jsou nejčastěji těmi, kdo to neudělá, kdo prostě zavře oči nad nějakým problémem a prostě neudělá to právě protože nechce být ten, kdo teda hlásí jako v uvozovkách nebo udává teda, jo, což je ten smysl asi toho slova, o kterém se jakoby tady bavíme. Takže vlastně to je, co jsem se já snažila říct, že vlastně nic nikdy nebrání tomu navazovat tu spolupráci neformálně jinak, navázat si ty vztahy a potom prostě vědět, že když já někam teda zavolám, budu tomu říkat, že volám prostě Jarmile, kterou znám, jako vůbec to nemusím právě dávat do toho kontextu tady tohle oznámení a zeptám se, že se nejsem jistá něčím prostě a chci to přesně jako třeba právě konzultovat, že tohle je ta věc, který nebrání vůbec nic. A já si tím splním něco v případě, že bych byla potom napadaná někým právě v intencích teda toho zákona, že já jsem prostě udělala, co jsem měla, to, co nám tam ten zákon jakoby říká. No, já s tím jako souhlasím, ale přece jenom ještě zase mě tam trošku jako vyjíždí vykřičník, když říkáte Jarmila, jo, jakože přece jenom by Jarmila měla být z nějakého zařízení, který je sociální službou registrovanou prostě a měla by jako reprezentovat i kulturu jako služby, jo. Takže jako spíš bych se přimlouvala na tom, aby ta komunikace byla opravdu jako komunikace dvou profesionálů, jo, než zase potom úplně jakoby kamarádek. No, já už mlčím. Já jsem ti dokonce myslela o spoděčku Jarmilu, jako ne, já jsem ti chtěla říct, že je dobrý navázat ty vztahy na neformální úrovni, jak moc neformální, to potom už samozřejmě záleží na každém. Jo, je jako, to takový moje téma. Jo, prostě. Určitě, profesionálně tam třeba zachovat. Promiň. Říkala Martina, že je poslední otázka. Jo, on už je hodně hodin. Dobrý den, David Petr, Prostor Pro. Já nemám ani tak otázku, jako spíš nějakou zpětnou vazbu, protože jsme toho součástí a ta vlastně zpětná vazba je pozitivní. A já to řeknu jenom v maličkých nebo v konkrétních bodech a možná i odpovím trošku na tvůj dotaz. My s tím máme, nebo já s tím mám osobně jako pozitivní zkušenost s tímhle projektem. Ta první zkušenost je v osobě naší lokální síťařky Agáty Havlíkové, protože ona zaprvé pracovala na OSPODu a v tuhle chvíli je zapojená v tomhletom projektu. Za druhé má obrovské zkušenosti a pracuje ne na 100%, ani ne na 200, ale na 300. Za druhé, co tam vnímám, je to, že ona se účastní i komunitního plánování, myslím snad ve všech pracovních skupinách, které v tom komunitním plánu jsou. Za třetí, co tam vnímám pozitivně, je to, že ten lokální síťař, a myslím, že i díky tomu, že je placený nebo že je pod MPSV, tak je tam velká nezávislost toho lokálního síťaře. Co tam vnímám dál pozitivně, což je za čtvrté, tak síťaři nám posílali zprávy podrobné, což pro nás je důležité v tom, že víme, co v který konkrétní obci pálí a že se můžeme do toho zapojit a tu věc tam řešit. Za páté, pokud se ty zprávy k nám nedostávají, tak ten síťař oslovuje ty organizace, které tomu tématu rozumí, aby tam tu situaci řešili. Tam bych to rozdělil za A, že je oslovuje jak individuálně, tak oslovuje i více organizací, takže tam může docházet i k nějakému partnerství mezi těmi subjekty. Takže my s tím máme jenom třeba pozitivní zkušenosti. A pokud bych měl vypíchnout něco negativního, tak to je to, že ten projekt příští rok končí. A pokud bych mohl osobně nebo za organizaci iniciovat, aby třeba město Hradec Králové podpořilo, že by se vytvořilo místo lokálního síťaře, tak to rozhodně podporovat budu a budeme. S tím, že tam vidím důležitost, aby ten lokální síťař byl nezávislý. Takže díky. A jenom tahle pozitivní zpětná vazba není o tom, že jsme se s Simčou společně 11 let pracovali, ale opravdu je to o tom, že máme s tím pozitivní zkušenosti, takže díky. Jo, to vypadalo skoro jako, že jsme se domluvili. Děkuju, Davide. To je milé slyšet určitě a já nechci tady zdržovat, protože si uvědomuji, že už je teďka čas na oběd, takže
Díky. Chceš, Kristýno, něco dodat ještě? Ne, děkujeme vám taky. Budeme rádi, když se třeba nějakým způsobem zapojíte nebo budete dávat zpětné vazby, a kdybyste měli jakýkoliv dotazy i k celý té transformaci, prostě, která směřuje i k tomu, aby se prolomil ten, ta hranice mezi prostě tím jako rigidním nějakým státním systémem a tím terénem, tak budeme rádi kdykoliv. Děkujeme. Tak jo, děkujeme za pozornost. Užijte si zbytek konference.